Narodil se 9. listopadu 1923 ve Studené u Telče. Otec byl obchodní cestující a matka švadlena. On sám se učil kamnářem, pekařem, knihkupcem. Nakonec se vyučil a pracoval jako strojní zámečník a soustružník. Od mládí se však věnoval i ochotnickému divadlu, stačilo, když jednou v Jihlavě potřebovali mladíka na jeden záskok. Po osvobození v roce 1945 získal první profesionální divadelní angažmá právě v Jihlavě, v Horáckém divadle, kde působil jako inspicient s hereckou povinností. Po roce odešel do Kladna. 1946 až 1947. Odtud opět po roce do Olomouce. A v další sezóně, 1949 až 1950. Dokonce působil v Pražském národním divadle, kam odešel za Jindřichem Honzlem. Protože však dostával málo příležitostí. Již za rok přechází na další dvě sezóny, 1950 až 1953, do divadla pracujících ve Zlíně. Dnešní městské divadlo Zlín, od roku 1953 se pak stal již stálým členem divadla na Vinohradech. Tehdy UDČA, Ústřední divadlo Československé armády, kde si do roku 1994, kdy odešel do hereckého důchodu, zahrál 145 rolí, z nichž jmenujme např Jana Husa, Bláhu v Paličově dceři, Myslivce v Pleskotově inscenaci Babičky, Jílkova Silvestra, Kolase Brežnóna v dramatizaci Rolandova románu Dobrý člověk ještě žije, Hejtmana v Revizorovi, nezapomenutelný je i jeho zapomenutý čert Trepy Fajksl, kterého hrál jako první ve hře Jana Drdy dal z kabáty, Hříšná ves po boku Vlasty Chramostové, 1959, a kterého stvárnil i v televizním filmu Po boku Jiřiny Bohrelové, 1976. Jeho postavy většinou patřily mezi lidové typy, mírně tíhly ke komedianství, i když posléze rolí funkcionáře pláteníka v televizním seriálu Okres na severu byl zaškatulkován, právě takto, jako tajemníka či předsedu, protože pocházeli z chudých poměrů. Vstoupili se svým bratrem oba do komunistické strany. Jeho bratr Milan, starší o 2 roky, byl v 50. letech velitelem vyšetřovatelů Stýbí v pražské Ruzini, což prý bylo důvodem, proč spolu později bratři nemluvili. Sám Jaroslav Moučka z KSČ vystoupil v roce 1968, ale roku 1977 mu byl nabídnut návrat. Strana dovedla toto gesto ocenit, v roce 1978 získal Jaroslav Moučka titul Zasloužilý umělec. 1982 laureát státní ceny Klementa Gottwalda a získal onu velkou, krásně napsanou roli o slušném člověku, jak jej sám charakterizoval, tajemníka pláteníka. Já jsem pláteníka tak trochu znal ještě před natáčením, než jsem si o něm přečetl ve scénáři. Řekl v roce 1980 při natáčení Jaroslav Moučka. Ve filmu si poprvé zahrál již v roce 1950 ve snímku Případ Dr. Kováře. V 60. a 70. letech pak vytvořil přes 70 rolí. Velké množství příležitostí dostal i v televizi, kde jsme ho mohli vidět např. V seriálech Muž na radnici, Plechová kavalérie, F. L. Věk, Byl jednou dva písaři. Taková normální rodinka, Zlá krev, Bylo nás 6, Byl jednou jeden dům, Život na zámku, Nemocnice na kraji města a mnohých dalších. Později se Jaroslav Moučka s manželkou Jiřinou vrátil na rodné Jindřichohradecko a žil v Kardašově, Řečici.